Koncem dubna se na brněnském výstavišti konaly prestižní mezinárodní stavební veletrhy Brno 2014. Této unikátní přehlídky světových trendů v oblasti stavebních materiálů, inovací, techniky a bytového designu se zúčastnilo přes 700 vystavovatelů z 20 zemí světa. Jejich novinky zhlédlo 50 000 návštěvníků. V rámci těchto veletrhů se konalo slavnostní vyhlášení výsledků celorepublikové soutěže stavebních výrobků a technologií Výrobek roku 2014. Cihla plněná minerální vatorum Poroten 50T Profi od firmy Wienerberger Cihlářský průmysl AS. Máme tady cenu za popularizaci a osvětu. A tuhle tu cenu získává překlad Poroten KPXL od firmy Wienerberger Cihlářský průmysl akciová společnost. Společnost Wienerberger Cihlářský průmysl byla mimořádně úspěšná také při udílení prestižních zlatých medailí. Zlatou medaili IBF, a to ve volné kategorii, získává exponát cihla pro akusticky dělicí stěny Poroterm 25 Aku Z. Výrobce a zároveň vystavovatel je Wienerberger Cihlářský průmysl akciová společnost. Skupina Wienerberger je největší světový výrobce cihel a největší evropský výrobce pálených střešních tašek s více než 200 výrobními závody v 30 zemích. A získali jsme zlatou cenu za výrobek Poroten 25 Aku Z. Tento výrobek byl vyvinut pro zlepšení akustických parametrů mezibytových stěn pro zlepšení komfortu bydlení. Tato cihla přinese běžnému uživateli komfortní bydlení v jeho bytě nebo i v rodinném domě, kdy si zajistí dobré zvukové odizolování jednotlivých pokojů. Dále touto stěnou zákazník získá také větší akumulační schopnost ve svém domě nebo bytě, protože tato cihla díky své vyšší objemové hmotnosti je schopná akumulovat větší množství tepla, které potom případně vyzáří do prostoru, tím zajišťuje tepelnou setrvačnost tohoto domu. Na této části stánku se pravidelně každý den předvádí zákazníkům ukázka zdění z cihel. Předvádíme zde zdění z cihel broušených Eco 44 Eco Plus a z cihel 44T. Gratulujeme společnosti Wienerberger Cihlářský průmysl získání prestižních ocenění a přejeme mnoho dalších obchodních úspěchů.